ovšem na svůj vrub vyroste velbloud 5 hrb. Každý si musí rozhodně uvědomit už předem, že možností jsou právě 2. 2 hrby nebo 1. A někdy ovšem na svůj vrub vyroste velbloud 6 hrb. Velbloudi jsou jen drapaři a nebo dromedáři, o dalších bájí taškaři a vyslovení lháři. A někdy vznikne na svůj vrub 3, 4 nebo 7 vrub.